Naše cesta do údolí Primiero a Vanoy začíná v obci San Martino di Castrozza ve výšce 1450 metrů nad mořem, kde věžičky pohoří Pále dominují této jedinečné vysokohorské oblasti. Dlouhá turistická tradice v tomto středisku Dolomit začíná v polovině 19. století, kdy angličtí horolezci objevují pohoří Pále di San Martino. V dnešní době zde turisté naleznou moderní pohostinné středisko na nejvyšší úrovni. Čas tu plyne při různých sportovních a rekreačních aktivitách, nabídkách pro volný čas a organizovaných akcích. San Martino di Castrozza je tudíž ideálním cílem pro sportovce, kteří rádi jezdí na hory, ale i pro ty, kdo hledají pohostinství na úrovni v prostředí jedinečné přírodní krásy. Jen několik kilometrů dělí obec San Martino di Castrozza od průsmyku Passo Rolle, který spojuje Primiero s ostatními údolími Dolomit. Z tohoto známého alpského průsmyku vedou nejrůznější turistické trasy, jimž dominuje charakteristický profil hory Cimon della Pala. Při cestě dolů do údolí před sebou máme opět San Martino di Castrozza, až nakonec dorazíme do Fiery di Primiero, výstavné obce, která stojí za prozkoumání. Při procházce v historickém centru obce objevíme jeho nejskrytější zákoutí. Těsně nad údolím se rozprostírají malebné vesnice, jako například Siror, Tonadico a Transacqua. Dole v údolí se nacházejí obce Mezzano a Imer. Tyto horské vesnice můžeme pohodlně prozkoumat na kole. Projížďku začneme v Siroru, kde můžeme obdivovat nádherné fresky, úzké uličky a starobylé domy. Tonadico je historicky významná obce, jejíž nejdůležitější památkou je kostel San Vittore. Jedeme na kole až do Transacqua, odkud starobylý kostel svatého Marka dominuje celému údolí. Tato vesnice obklopena zelení a skrývá početné fresky. Pokračujeme-li po cyklistické trase v Primieru, dostaneme se do Mezzana. Nejoriginálnější architektonickou stavbou je zde nepochybně oblouk zvaný Micheli z roku 1500. Dále pokračujeme podél říčky Cismon, až dojedeme do Imeru, další historicky významné obce s krásným výhledem do kraje. Pro údolí Primiero jsou typické další dva důležité alpské průsmyky Passo Cereda s přilehlými obcemi Sagron a Mis, obklopenými dosud nedotčenou přírodou, a Passo Gobbera se svou charakteristickou vesnicí. Odsud se můžeme vydat na průzkum údolí Vanoy. V tomto údolí se uprostřed zeleně nacházejí následující vesničky. Canal San Bovo, Ronco, Prade, Cicona, Zortea, Caoria. Každá z těchto vesnic se vyznačuje původní historickou architekturou v jedinečném přírodním prostředí. V San Martino di Castrozza, Primiero a Vanoy naleznete různé možnosti ubytování na vysoké úrovni, od elegantních hotelů s fitness centry po ubytování v soukromí se snídaní, apartmány a kempy. Jsou spravovány vždy jednou rodinou a proto se zde hosté cítí skutečně jako doma.
Pro místní kuchyni jsou typické recepty, které se inspirují tradicí a místními produkty. Všechny se vyznačují vysokou kvalitou, stejně jako znamenitá značková vína z oblasti Trenta. Tyto speciality i další jídla mezinárodní kuchyně lze ochutnat v místních elegantních hotelech. Na agroturistických farmách a v místních restauracích se můžeme lépe obeznámit s těmito typickými produkty. V San Martino di Castrozza, Primiero a Vanoi je kladen zvláštní důraz na rodinnou dovolenou. Proto vznikla zajímavá akce zvaná Primiero Family Fun, která se týká dětí do 12 let. Jde o týdenní program aktivit, jich se účastní i rodiče dětí. V údolích je zajištěn oddech a zábava pro děti i dospělé na početných dětských hřištích, kde se také pořádají různé akce pro malé návštěvníky. San Martino di Castrozza, Primiero a Vanoi se nacházejí v jedinečné krajinné oblasti, kde si můžete odpočinout, stejně jako věnovat se sportu. Nabídka je zde široká, od poklidných procházek v údolí po různorodé aktivity, jim se lze věnovat pouze ve vysokohorském prostředí. Výletníci si mohou cestou odpočinout v četných vysokohorských chatách, které se nacházejí v oblastech mimořádné přírodní krásy s výhledem na impozantní pohoří Pale di San Martino. Alpinisté se zde cítí ve svém živlu. Mohou využít nevšedních krás od porfirových skal v Lagoraj po dlouhá stoupání na světlých skalách pohoří Pale. S vysokohorskými průvodci se lze zcela bezpečně vydat na trasy s úchvatným výhledem. Nelze zapomenout ani na četné feráty, skutečnou alternativu pro ty, kdo hledají nezapomenutelné zážitky v horách. Pro milovníky vysokohorské turistiky zde existuje velké množství tras. Nejznámější je trasa Legend, která spojuje různá místa v Dolomitech a začíná na nádherné náhorní rovině Pale di San Martino. Tito výletníci procházejí údolím Val Canali, kde lze objevit nádherná přírodní zákoutí. Ve Val Canali se také nachází Villa Velsperk, pobočka přírodního parku Pane Veggio Pale di San Martino, ponořená do zeleně lesu. Ti, kdo mají v oblibě vysokohorskou cyklistiku, tu zajisté naleznou ideální prostředí. Zde v samém středu Dolomit se nabízejí trasy různé obtížnosti v překrásné přírodní scenérii. Na říčce Vanoi si mohou přijít na své kanoisté. Alternativou běžných horských aktivit je i rybolov, stejně jako odpočinek u těchto svěžích vod. V létě a na podzim se můžeme v lesích věnovat sběru hub, často s velkým uspokojením. V
Nezapomenutelné jsou výčky na koni v krásných lesích v okolí San Martina di Castrozza v údolí v Primiero a Vanoi. Pro rodiny zde existují nenáročné trasy, jako například etnografická stezka ve Vanoi, kde se turisté mohou obeznámit s dějinami a kulturou této oblasti. V těchto údolích se můžete vydat na příjemné a poučné vycházky v uličkách obcí a objevovat jejich architektonické a umělecké krásy. Na závěr takto příjemně strávených dnů vás čeká moderní bazén, kde se můžete osvěžovat až do pozdních nočních hodin. Ve fitness centre hotelu se můžete dokonale uvolnit a dopřát si některé z nabízených služeb, díky nimž se z dovolené vrátíte osvěžení na těle, duchu i mysli. Tělocvičny, sauny, bazény, nejrůznější terapeutické služby s kvalifikovanými maséry jsou vám stále k dispozici v každou denní hodinu. Po západu slunce vás čekají typické místní restaurace a jiné podniky, vyznačující se intimitou a rodinnou atmosférou. Po dlouhém dni, stráveném na úpatí pohoří Pale di San Martino, pokračuje večer při zábavě s hudbou. San Martino di Castrozza, Primiero a Vanoi naleznete nefalšované horské prostředí s pozoruhodnou krajinou, jež lze prozkoumávat od úsvitu po západ slunce v kteroukoliv roční dobu. V obci San Martino di Castrozza jsme začali před mnoha desetiletími. Již v roce 1920 se zde nabízela možnost zimní dovolené. Poté následoval vývoj pokračující až do dnešní doby. Tyto vzácné záběry z 50. let ukazují první lyžařský vlek, spojující San Martino di Castrozza s průsmykem Passo Rolle. V 30. letech se začaly budovat první vleky a lanovky. Vlek na horu Tognola, poté dvoumístná lanovka vedoucí na Čes a první sedačková lanovka Col Verde.
Od roku 1920 se zde mnoho věcí změnilo a zdokonalilo, jen sníh a příroda zůstaly stále stejné. San Martino di Castrozza a Passo Rolle, elegantní turistická letoviska na vysoké úrovni, zasazená v nádherném přírodním amfiteátru Dolomit, jsou víc než jen lyžařskými středisky. Když napadne čerstvý sníh, moderní vleky a lanovky vás dopraví na 60 km sjezdovek této lyžařské oblasti, která se pyšní jedinečnou krajinou. Lyžařský areál Malge se vám představí v celé své kráse. Široké slunné sjezdovky, vždy dokonale upravené a vhodné pro všechny kategorie lyžařů, jsou obklopené malebným panoramatem od Pále až po horské pásmo Lagoraj. Moderní vleky a lanovky vás dopraví ke sjezdovkám ve fantastickém zimním světě, nacházejícím se v prostředí přírodního parku. Pohodlně se lze dostat i na náhorní rovinu Pále, ideální místo, odkud se vydat na skialpinistickou výpravu v nádherném prostředí Dolomit. Park, kde se lyžuje, je oblast, kde vás čeká řada překvapení. Tito lyžaři si neuvědomují, že několik metrů od nich stojí dva kamzíci a lhostejně je pozorují. V této oblasti nejsou podobná setkání, při kterých se tají dech vzácným jevem. Na sjezdovkách je řada míst, kde se lze zastavit a ochutnat místní speciality, nebo si jen prostě odpočinout a kochat se výhledem na nezapomenutelné krásy místní krajiny. San Martino di Castrozza, Primiero a Vanoi je kladen zvláštní důraz na rodinnou dovolenou. Proto vznikla zajímavá akce zvaná Primiero Family Fun, která se týká dětí do 12 let. Jde o týdenní program aktivit, jich se účastní i rodiče dětí. Středisko italské školy v San Martino di Castrozza spolu se Sdružením lyžařských instruktorů jsou k dispozici těm, kdo se chtějí naučit lyžovat. Velká pozornost je zde věnována malým lyžařům. Každý týden se pořádají závody na zakončení kurzu, které jsou pro dospělé i děti důvodem ke zblížení zábavě. Zatímco rodiče nerušeně lyžují, o děti se v lyžařském areálu stará kvalifikovaný personál. Děti se tak mohou na několik hodin zabavit při hrách. Passo Rolle, kde se lyžuje ve výšce nad 2000 metrů nad mořem, začíná sezona koncem listopadu a pokračuje až do května. Jsme v přírodním parku Pane Veggio Pale di San Martino, na úpatí Cimone della Pala, kde zima v Dolomitech trvá nejdéle. Všechny sjezdovky vedou krajinou mimořádné přírodní krásy s majestátními lesy, divokou zvěří a kouzelnými zákoutími. Pro všechny mladé lidi je důležitá zábava. V Passo Rolle se nachází Rails Park a v Alpe Tognola další park Tognola Fulmilent.
Tyto dva nové a moderní parky na sněhu nabízejí milovníkům snowboardingu možnost plně se vyžít v podmínkách naprosté bezpečnosti. Sněhová děla a pravidelná denní údržba prováděná pomocí ROD zajišťují dokonalé lyžařské podmínky v celém areálu. V údolích od San Martina di Castrozza a Primiero až po Vanoli si lze